Zkusil jsem držet Donalse, zkusil jsem čekat, dočkal se, nebyl jsem tady, nebyl jsem tam, nebyl jsem nikde mezi tím, nebylo odkud, nebylo kam, nebylo nikde mezi tím, není už tady, není už tam, nebylo odkud, nebylo kam. Přijel na Vánoce. A jestli vidíš žádný papíry? Havrane. Sakra práce. To tak jednou nemám co dělat, jen tak stojím a nic mě nebaví. Když ke mně přijde nějaké děda, prej proč se nudím a že ať jdu s ním, že ukáže mi zrcadlový budiště a že nepočká to na příště, že ukáže mi zrcadlový sál. A když to říká, že mě se u toho má, to zrcadlový sál, to zrcadlový sál. Podbáč se zrcadel, se mý tělo křiví, už sahají až na zem, mý ruce bílí. On se jenom směje a nepovídá nic. Říkám si, radši mizím, a děda se směje čím dál tím víc. A přitom hlasem úplně jiný, odkud já ten hlas znám. A najednou mi všechno došlo, a když zavřený oči otvírám, vidím se, jak tam stojím já. Vidím se mu podobná. Vidím se mu podobná. A to si ty a nebo já.
to tady. Jak jste se sem dostali? A co tady děláte? Jak jste se sem dostali? Okamžitě vypadněte. Nech toho. Otevřte ty okna. Otevřte okna. Na tomhle tom jsme se domluvili. Na tomhle teda ne. Okamžitě vypadněte, nebudu telefonovat. Seberte se. Tati. A vem si. Hezké svátky. Počkej. Ale... Kup si něco. Ale, ber. Děkuji. Zase se ukáž. Ahoj.